Ale nepředbíhejme událostem. 14. ročník mezinárodní přehlídky filmu a televize zahájili hned dva filmy. Snímek Podzimní zahrady zde uvedl sám velký mistr gruzínského původu působící ve Francii, zkrátka okouzlující režisér Otar Yaseliani. Stříbrná plátna dalších sálů ovládl snímek Marka Fostra. Horší už to nebude. Fébiofest se tentokrát vznášel na křídle motýlí. Yo le pagaría bien por la molestia. Entonces, ¿cómo quiere que le haga? Já jsem slyšela něco o 7,5 hodinách a to nevím, jestli bylo přímo nějaký pásmo nebo film, ale už něco takového proběhlo. Filmový unikát s názvem Satanské tango má neuvěřitelných 450 minut, tedy 7,5 hodiny. Maďarský klasik Béla Tár, který jehož filmy vznikaly především v 90. letech, ten přijel sice jen naskok, ale to bylo opět způsobeno tím, že jeho film nový, který teď dotočil na Korzice, byl pozván do soutěže v Cannes, takže ho dostříhává. To programové schéma zůstává stejné, akorát se mění vlastně místa našeho zájmu. To znamená, že jsme se letos třeba více soustředili na maďarskou kinematografii nebo izraelskou kinematografii, které zase v tom minulém roce nedostaly takový prostor. Filmy o židovství tentokrát vystřídali snímky s duchovní tématikou. Přesně se to jmenuje Filmy o duši a víře a vychází to zase z toho místa, kde je postavená ta videoprojekce. Útočiště této alternativě poskytl farní klub u Panny Marie Sněžné. Zajímavé je, že skoro při žádným výběru do této bonusové sekce jsem nemohl opominout filmy České nové vlny, což se letos stalo zase. Takže částečně tam byly tyto filmy a částečně taková ta prověřená zahraniční klasika typu třeba Stromu na dřeváky Ermana Olmiho anebo Stalkera Andreje Tarkovského. Nositelem čestné ceny Zlatého Kristiána za přínos českému filmovému publiku se stal uznávaný polský herec Daniel Olbrychský. Děkuji i podívám vás, Čechův, ještě raz, bo v ogóle vás podívám. Velice vám děkuji a musím říci, že vás Čechy velice obdivuji. Ještě jednou, znovu vám to musím opakovat. Ne tylko, že máte značně lepší drogy od našich. Nejenom proto, že máte značně lepší silnice, než máme my v Polsku. I wiele innych rzeczy. Ale a mnoho jiných věcí. Ale že to chociażby, že taký festival potrafiliście zorganizovat, kde tyle osób přichodí. Ale také proto, že dokážete zorganizovat takovýto filmový festival, na který přijdou takové tisíce diváků. Znači, možná se od vás ciągle čegoś učit. Děkuji. Takže je možné neustále se od vás něčemu učit. Děkuji vám. Děkuji. Poslední den 14. ročníku Fébiofestu pomyslně uzavřel další kapitolu naší filmové historie. Konec nám však přináší šanci doufat,